Serus plebe, použij můj kód na stránce v popisku a podpoř mě i sebe. $0,5 zdarma a žádný deposit, hlavně tam nedávej žádný svůj skin, nebo ho projebeš. Nezapomeň se připojit do giveaway o Usups Sirex. Více informací je v popisku videa. Užij si video a měj se plebeno. Když ten komár leze po monitoru, tak jsem ho chtěla zabít a on utekl. Čekej. Ty kokos. Co to? Takhle vyčilená úplně. Jo? Přikrytá tu peřinkou. Fakt libový prostě, si nejsem... Zlava směrem na Nordwest. Tak tu je kokot normálne za stromčekom, ty žebrák skurvený vyjebaný. No zabij ma, ty buzerant pojebaný, vyjebaný skurvisyn. Kalen Katot, pojebaný nemecký šuflikant. Vyjebaný. Že prečo chodí... prečo nechodí, vieš, po nohách. Ona by to chápala veľmi dobre, to sa neboj. Ona by to chápala, prečo to tak je. Nie! Nie, suroviny! Prosím! Suroviny! Rýb! Rýb, suroviny! Ja som kokot. Keď niekto súťaží o rýchlejší úder, zbytý bez lásky, tak som ty. Môžeš ma posúkať. I can't stand it, 'cause you know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Just a wiggle. Že týpek dostojí a nejde na to stanočet, prostě. A vy se postavíte a stojíte vedle něčeho a nejdou týpek udělat tady tohle. A nemůže se hýbat, prostě to nejde, kámo. A tak stojíš a lítáš ve vzduchu. A tak lítáš prostě, jo. Zabavička prostě, lítám si ve vzduchu. No do poля, pritoптать!